Ahoj, já jsem tam u mého dalšího videa a tohle video je odhalení všech mých královen, nebo většiny z nich, které mám. Jako první začnu s královna Malásiu z Niger. Mám tady jednu takovou docela zvláštní královnu. Asi z Niger, nevím, jestli to jde poznat, ale má velmi velký zadeček. Dala jsem jí nějak kapku medu, nevím, jak to dokázala spořádat. A tohle to bude velmi úspěšná královna. Potom tady mám druh Lasius Niger. Tyhle ty královny jsou takové, se dá říct, že experimentální. A jsou tady dvě královny. Druh Lasius Niger není polygyní. Takže má v mraveništi jenom jednu královnu, ale já jsem se rozhodl udělat takový experiment. Mají tedy vajíčka pozdech, ale očividně se jim to líbí, ale taky tady mají houbu. A jak budou dělnice, tak je hnedka přemístím do nové zkumavky. A pokud tenhle experiment povede a budu mít dvě královny v jednom mraveništi, tak to bude super. No tady mám další klan vlastně z Niger, mám jich fakt hodně. Tansa je zrovna s hlínou. Jo a kdyby se tohle, co je tohle, tak to je taky hlína. A má tady dost vajíček, kokonů, larev. Já jsem z toho velmi šťastný. Tu hlínu jsem mi tam dal, protože jsem vlastně chtěl otestovat, jestli královny budou mít více vajíček, když budou v hlíně, a očividně je. Jo. Tam ty dvě královny, které jsem chytl a dal jsem je do sebe, tak ty zrovna nemají moc vajíček a to jsem chytl o nějakou dobu dříve. Teďka druhá Lasius Flavus. To je moje další královna Lasius Flavus. A má tady zatím jenom pár vajíček. Chytl jsem ji nedávno. Potom tady mám další Lasius Flavus, které jsou taky celkem experimentální. Je jich tady nějak asi 8 nebo 7, teď se nejsem jistý. Ale můžete vidět, tam mají plíseň a dost vajíček, jestli tady vidět. Ne, zrovna si ty vajíčka schovaly. No nic, já ty klauny nechci rušit. A uvidíme se zase příště. Ahoj!